Ahoj děti, dneska si zahrajeme hru Chodí pešek okolo. Tak, můžem? Chodí pešek okolo, nekoukej se na něho. Kdo se na ně koukne, toho pešek bouchne. Raz, dva, tři, si to pešku, si to ty. Tak, Pingu, musíš mě chytit. Tak počkej. Nechytil. Teď si vyberu někoho jiného. Budete říkat se mnou? Ano. Chodí pešek okolo, nekoukej se na něho. Kdo se na ně koukne, toho pešek bouchne. Raz, dva, tři, si to pešku ty. Tak jsem večerníčka nedohonil. Tak to byla hra Chodí pešek okolo. Ahoj děti! Ahoj! Ahoj.